Dump? No, to je hezký. A co s tím mám jako dělat? Co tam dělá ten čurák? Co je ti, vole? Ty je to dítě. Řekni mi, ty držubu, vole. Řekni mi, kdo je to dítě, vole. Haha, vypadni ty skurvenče, debilně, nikoho nezajímáš. Drž hubu, vole. Ty je to dítě, řekni mi, kdo je to dítě. Já neznám žádný dítě, vole. Už mě neser. Ne. Čau. Čau, Freddy. Čau, Kamu. Jaj, co si myslíš, Freddy? Máš ho sežrat, vole. Takže dělej, sežeru. Tak sežer ho, dělej, vole. Sežer ho. Ano, pane. Jo. Ty debile. Tak jo. Přestaň, řekni mi, kde je to dítě. Co to kurva je? Co si ze mě děláš, prdel? To kurva.